Těšíte se. A půl, ty se taky těšíš. Moc. Tak každý závod. Jsme se kouknout nějaký světlý, nemám to. Mám to světlý. Jeli jsme se kouknout na závody Svinčice tady u nás. A moment. Já to nejedu. Mně se to nechce jet. Slyšíš divný zvuky, jo? Já taky slyším divný zvuky. Rostě běhá. Jak se ti to jelo? No, myslím, že po závodě dáme mekáč, protože mi to z kopce ujížděl, takže myslím, nějaký kilo na vrch by se hodilo. Tobě? Až na pád, dobrý. Pád? Ty jsi měl pád? Au, ty jo, kde? Mám z toho aero řídítka. Jak tě nechala? Já vždycky. Líbilo se ti to? Já jsem vždycky ráda takhle jako. Zadecháš. No. Jo, a pak jsem si dal do té druhé skupiny, no? Jo, jako... Gratuluju. Děkuju, hezký závod, krásnej. Já jsem viděl, vy jste byli v šesti a pak jste byli ve čtyřech. No, a po těch čtyř si jel. No, ale jako nejelo se, že by se jelo furt nějaký tempo, no. Tak nás vždycky dojeli zezadu. No, a pak se tady vždycky roztrhalo zase v kopci, no. Povědej. Hrozně, jo, když jsi jel pěkně, co kecáš. No. Nohy máš. Nohy mám, ale... Kolo taky. Já si myslím, že to bylo pěkný. No, jako dobrý, to líbilo. Těla, koukám, že tam asi bude pršet. Má pršet. Malinko. To je dobře. Tak nám prší a všichni utíkají. Bylo to pěkný, viď? Akorát teď on zmoklou. No, jak trošku zmoknou, no, to nevadí. Ale už je po. Oni to dají. Tak co pocity? Tak výborný, jelo se pěkně. No. Líbilo se ti to na tom kole? Jo, voda.